Tak je to tady, rok se s rokem sešel. Vola, vola, Kolštejn volá. Panečku, to je zájezd. Pohled z cesty. Trošku zeleno. Nějaké pozůstatky bílé hmoty tady jsou. Divoká voda. Už se to lepší. Hanušovice. Na běžky ideální okruh. Umelý. Skoro jsme tam. Jako bychom tady už někdy byli. Takže doleva. Samozřejmě se dá jet i dále. Sjezdovky. Celkem to jde? Možná lepší, než jsme čekali. Pojďme do skladu. No jo, ale tady je provoz jak na dálnici. Tak co, kluci? Jak se vám tady líbí? Dobrý, docela. Máme tady premianta. A co je premiant? Já žádný hejde. Z Ostrohu. Jo, tady je Ostroh, jestli jsou lepší, nebo lepší horší, to je otázka. Ale dámy už tady byly. Jdeš na běžky zrovna? Ne, já jsem si neměla kam dát, tak jsem to měla zbývat. Nádherné. Snad to udrží ty běžky na trátu. Tady se zapuč. Jestli trefíte to auto, tak to budete platit. Můžeme. Hrádky nad Kolštejnem. Pod Kolštejnem. Nedělní odpolední předkurzové rozjímání. Hledáme stopu. Na brusle dobrý.